Nejznámější, jmenovalo se to Hey Lucy a začneme další písničkou, která se jmenuje Good Mood. Have a good mood, have a good mood, have a good mood. Samozřejmě přišli hlavně na hity mého otce a já jsem to ale dopředu avizoval, že dneska budu zpívat písničky z nového CDčka. Samozřejmě si neodpustím, abych vám tady nezaspíval některou z těch známých písniček a doufám, že vám udělám radost a hlavně doufám, že začnete zpívat, protože vy se musíte rozespívat potom na ten hlavní pořad, takže zkusíme teď směs známých písniček, takže pojďme na to. Yes.
končí tvůj čas vycházet. Pozdě házím svoje slůvka, řeku zapomnění svírá let. O dobrou zábavu, který bude vás provázet celým pozdním odpolednem, a to je Petr Rychlý. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abych vás zde přivítal na Acuna Show a také bych této společnosti rád poděkoval za to, že tato krásná akce může vzniknout. Vy jste jediné město, které má hymnu. A navíc tu hymnu vám vždy zaspívají dva úžasní tenisti, který umějí podržet. Myslím hru. Skutečně, to jsou vraceči. Dámy a pánové, Mirek Paleček, Ivo Jahelka, vychutnejte si vaši hymnu. Kdo chodíte pravidelně na tyto akce tenisové akademie, víte, že my tady zpíváme vždycky jenom jednu písničku, a to tedy písničku o Přerovu. Ne, že by to byla teda zrovna úplně hymna, ale myslím, že žádné město v republice skutečně nemá takovouhle písem, protože ta písem už má asi 40 slok. Vím, že posledně, když jsme končili naše vystoupení, tak jsme měli sloku, která se týkala vlastně takové dopravní průjezdnosti vašeho krásného města. Tak jsme si říkali, co letos tady bude nového. No, tak něco nového jsme zjistili a teď vám to se nabídneme ve verzi Přerovská 2011. Stačí jen kousek rovně k ženitbě směrem k Sokolovně. V nos je díky mému splátku, chtěl jsem přejít přes tu lávku. Topil jsem se Sokolovna, místo lávky je tu. Letos možná přijdem o dost, o policejní pohotovost. Radikálu pítu bude, o víkendu plno všude. A možná, že to bude drama, až nastoupí Romobrana. Jeden neví, která pije, jo, v Přerově tam to žije. V hlavě si to přerovnej, Přerov, Přerov, přerovnej. Ze všech měst je přerovnej, Přerov, Přerov, ten je nej. Děkujeme. Tady měla vystoupit dvojice Josef Mladý a Josef Náhlovský. Já vím, potles, že se na ní těšíte, chápu, ale já tady mám poznamenáno Josef Mladý, ten souhlasí, ale pak je tady druhý, který se jmenuje ten, který porazil paní Štěpánkovou. Ne, pardon, omlouvám se. Ne, to samozřejmě blbost. Takhle, ale on jich porazil spoustu, jako to zase jako... Ale už je to jasné, ten, který porazil pana Štěpánka. Dobrý den. Ten, co porazil pana Štěpánka, je tady a porazil ho svým vlastním vozem. Porazil se pana Štěpánka normálně, klasicky na kurtu. Na kurtu? Paní Štěpánkovou, manžela poraženýho. Tak já bych řekl, že ano, ale už tam vidíš, pan Štěpánek už ukazuje
To znamená, že se ještě někdy můžete porazit, já to řeknu popravdě, porazil pana Štěpánka na Kurtu vlastním autem. Tak on se tam chodí otáčet, pač normální silnice je pro něj příliš úzká. Víš, co je zajímavý, Josefe? Jsme tam, to je kvůli foťák. Máte sousluší, blbej a blbější. Zajímavé je, že vlastně každý rok se tady odehrává tahle úžasná akce, každý rok je tady takovýhle množství lidí a my bychom vždycky měli přijít s něčím novým. Je u tebe něco novýho? Přátelé, mám pro vás velmi dobrou zprávu. Dal jsem se na dráhu. Prosím tě, no tak to budou mít odboráři radost, že tam mají takovouhle posilu na dráze. Na dráhu spisovatele. Pak jsem, přátelé, zjistil, že takový spisovatel napíše jednou za život takový ten pěkný bezpetržel a má vystaráno do konce života. Bestseller si chtěl. Bestseller. Ano. Bez tý zeleniny, tě to jedno. Přátelé, píšu na stroji. No tak samozřejmě každý normální spisovatel píše na psacím stroji. Já píšu na šicím stroji. Ty vyšíváš své příběhy? Ve stoje, jako Hemingway. To je můj vzor, přátelé, Hemingway. Napsal krásnou novelu Stařec a moře. Se napsal něco podobného, jmenuje se to Babička a rybník. Je to pěkný, akorát to je postavený na takový malý český bázi, ale příběh je neméně napínavý. Čili jsi to ukradl. Ukradl jsem to. To je důležitá informace. Přátelé, píšu všecko možný. Teď jsem začal psát, děti, rozvěte si uši i porňo. Co jsi začal psát? Porňo. Jsme slyšeli dobře, co to je porňo? To je takový český porno. Jakože něco bude a pak nic. To je takový český porno. Takový národní zvyk. No, vždycky to vypadá jako, že něco bude a pak nic. Víte, a my to letos otočíme. Pořád jako my bavíme vás, ale ono by bylo lepší, kdyby vy jste bavili mě. A já bych poprosil jedno odvážné dítě, které by přišlo sem za mnou na jeviště. Podívej se na to náměstí. My odhadem je tady takových 500, 600 lidí. Nedělá to s tvojí psychikou nic? Ne. Bomba, jak se jmenuješ? Tereza. Tereza. Terezo, do který chodíš třídy? Do čtvrté. Do čtvrté. Máš tady rodiče? Babičku. To je v pohodě, babičky jsou takový schovivější. Řekni mi, co ti nejvíc vadí na škole? Učení. Počkej, ty chodíš do školy, kde se učí? No. Co to je za kravinu? Si rodiče stěžují, to je kravina, to je nějaká debilní škola, to je podvod. Teď už se neučí, ale na začátku roku se učí. Když dobře po mně zopakuješ jedno malinkaté rozmlouvadlo, získáváš tyto super potítka od naší tenisové akademie, jo? Jdeme na to. V Londýně u Lorda Donalda. Londýně u Lorda Donalda. Dávali lahodné bledule. Dávali lahodné bledule. Hladový blondýni lepili okolo loudavě cedule. Hladový blondýni lepili okolo loudavě cedule. Výborně. A teď už jenom závěr. Daři dodali do skladu jeden den před lednem v poledne dva kýdle ledu a další led dodají do doby dohledné. Potítka jsou tvoje, potlesk pro tebe, nebudu tě trápit. Ahoj! Kdo by to zvlád? Jediný člověk. Vašo Patil! Je zvíka, celou sláva pochytá. Lásku jen na mě ztrácá. Spíru sám. Ta zvláštna práca. Vítá velkou dáň, lupačičko vzdychá, dítě sobě píchá, celou sláva pochytá. Toto kaskadér, skočil do čelí děr, krátkoži, krátkoži, do bukve, do rukloži, kaskadér, kaskadér, kde naše strany jsme, krásivé bíči, riskova si zajímá. Zkusme být oba já, vinný a i bez viny, oh, oh, oh. Pak mě jsi moja, tak potom nevím, čá jsi. Máš dětskou tvár, hrozně dobré vlasy.
cestičkou do vlasov, klienti v ústrety, oh, pesnička o nás, oh, už tě je pre deti, oh. Všetci nám můžu závidět, pravě, že lásky dám o nět. Všetci nám můžu závidět, že tě mám rád. Dámy a pánové, přichází Pavel Nový. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, je tady krásně narváno. Já chodím, já dokonce, když chodím, jako jsme chodili v 50. letech, v té rock'n'rollové době, tak já, tak to není poznat, že pajdám, jo? Pač tenkrát jsme si udělali Emana pěkně, šoupli jsme ten hřeben, aby koukal z té kapsy a už jsme šli. Takže ty jsi špička v tomhle. Ne, právě naopak. Já jsem v tom nemehl. Přitom ty nám jednoduchý rozmluvat. Dobře. Můžeme? Jo. Lolita dělá Jelita. Lolita dělá Jelita. Jelita to jsou Elita. Jelita to jsou Elita. Elita mezi Jelity. Elita mezi Jelity. To jsou ty Jelita Lolity. To jsou ty Jelita Lolity. Jelito, Jelito, její ráde si má milá. Lolito, kdo jiná Jelita nejí. Ty vole, ještě jednou. Jelito, Jelito, její ráde si má milá. Lolito, kdo jiná Jelita nejí. No to se mnou flákne, ty ježišmarja. Ježiši Kriste, Pavle, co je? No teď si to, teda. A co s tím teď? No teď mi musíš pomoct stát. Jak ale? No, já ti řeknu, já si takhle připravím nohu, to nás učili v Kladrubech, takhle tu horší nohu si připravím, ty mě tady vzemne, vemzmej za kalhoty. Čím? No rukou, ježišmarja, čím? Ptej se, pomůžeš mi, vem, takhle, vem, čapni za ty kalhoty a až řeknu tři. Ale ty nemáš kalhoty. Já mám dokonce dneska i slipy. Dobře. Tak. A až řeknu tři, ano. Tak mi opatrně citlivě zatáhneš nahoru, abys mi pomohl. Jo, já jsem že zvednout tu velkou prdel je těžký. Jo, já jsem citlivý tak, kluk. Tak, tři. No zabrát! Dámy a pánové! Ty vole, ty jsi mi udělal tanga. Radši jdu. Dějte se hezky. Dámy a pánové, Pavel Nový! A jeho rychlý tanga. A nyní bych poprosil, aby na jeviště přišel Felix Slováček. Jednoduchý, protože jsem dozvěděl jsem se, že ty neumíš nic, nezaspíváš, ať to tady nezdržujem. Potřebuju, abyste co nejlépe udělali sirénu. Určitě jednou měsíčně vaše město tu sirénu tady vždycky vyzkouší, musí fungovat. Pokud nevíte, jak ta siréna zní, já vám to předvedu. Ano, kdo z vás udělá nejlépe sirénu, vyhrává cenu. Jasný? Siréna zní asi takhle. Pojď na to, Jirko, sirénu! Pozor, to byla super siréna! Pojďme na to, siréna, přerovská siréna! Super, ale
musím sportovně uznat, že Jiří byl lepší. Toto mi trošku přišlo jako maminka, která hučí doma, že je malá záloha. Tady máme pozor, další dívku, jak se jmenuješ ty? Natálie. Natálie, do které ty chodíš třídy? Do čtvrté. Těšíš se na prázdniny? Jo! Pojďme na Přerovskou sirénu teď! Pozor! Pozor, ty jsi začala hrozně dobře, ale nemáš ty zkušenosti. Nadechni se a zkusí protáhnout, protože tady mezi váma bude možná velký souboj. Ano, škoda, pořád musím říct, že Jiří vítězí, ale je tady štírek soutěže. Tyhle ty blondiáci, my je známe z Kurtů, to jsou parchanti. Říká ti něco jméno Mirek Paleček? Ne. Dobře, asi zřejmě to tají. Jak se jmenuješ? Marta Ríček. Dobře. Hele, Marťo, ty chodíš už do školy? Jo. Do první? Ne. Do druhý? Jo. Super rozhovor. Hele, líbí se ti ve škole? Jo. Těšíš se na prázdniny? Jo. Máš rád tátu? Jo. Mámu? Jo. Bráchu? Jo. Segru? Jo. Díky nemáš. Máš segru? Jo. Dobře. To je neuvěřitelné, jak je tento člověk zdílný. Dobře. Marťo, a teď už potřebuji jenom jedinou věc. Zkusím ti nahrát otázku. Předvedi sirénu. Pozor, to byla taky dobrá siréna. Nemám to srdce, udělám to tímto způsobem. Kolik mám cen? Ano, dejte mi sem všechny ceny. Ty samozřejmě jsi byl nejlepší sirena, potlesk pro Jirku. Tobě kdyby vyšel dech, ale dávám ti cenu, protože to bylo druhé místo. Potlesk pro tyto odvážlivce, byli jste skvělí, děkujem. Tak to houkali naše děti a nyní si sem přichází houknout Josef Laufer. Gonna get ready and cock and golden too. Step on my blue suede shoes. Look at all the things I'm a lady my blue suede shoes. Pick the top of town, step my face. Know my name all over the place. Do anything what you wanna do. Honey, lay out of my shoe and watch you. Step on my blue suede shoes. Spy on you, baby, you sound a lot. If you're ready to see me move through the night, I'm gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. You found the secret gold I use to wash away my lonely blues. Well, I can deny your life, but you only want to break me fly. Sex bomb, sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're a sex bomb. Maybe you can turn me on. Cha-cha, and I put in my set and done.
24. červen a mám pro vás radostnou zprávu. Právě se nám narodila Helena Vondráčková! Všechno nejlepší, Helenko! Gratulaci přináší Jiří Lajtok, ano, primátor města Přerova. Dovolte mi, abych vám popřál za všechny Přerováky, všechny vaši obdivovatele, vašim dnešním narozeninám, abych vám popřál, aby vám to pořád tak krásně zpívalo a měla jste pořád tolik energie, co vás tady vidím. Takže moc, moc vám přeji. A všichni tady na náměstí. Děkuji srdečně za krásné přání. Dámy a pánové, mějte se krásně. Loučí se s vámi tenisová akademie. Mirek Paneček, Ivo Jahelka, Josef Mladý, Josef Náhlovský, Pavel Nový, Vašo Papil, Felix Slováček, Josef Laupr a Helena Vondráčková. A samozřejmě zítra se na vás těší a bude kontrolovat vaši účast prezident tenisové akademie Přerova, sám pan velký Petr Hučka. Go, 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 go